Và dobrý den, dobrý den, mọi các bạn hỏi phải không? Yasemate. Thì khi mà hỏi Yasemate người ta trả lời gì? Giờ quý, Yasemchite. Yasemchite. Proto, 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 Yasemchite. Proto, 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 Yasemchite. Do chess kéo, đem mua tiếng Kinh. Do chess kéo. Do chess kéo. Do chess kéo. Jedna vietnamská personální agentura ve Vietnamu mi nabízel práci, že učím ty vietnamský pracovníkům češtinu ve Vietnamu. Já jsem s nima pracoval jenom jeden den. Já jsem skončil hned, protože ty lidi co chtějí sem do České republiky pracovat. Podle mého názoru, oni nemusí umět česky. Stačí jenom pár slov. Ale ty lidi chtějí vědět, co jim tady čekají. A já jsem to vyprávěl přesně to, co jsem viděl, co jsem četl, co jsem jako překládal skoro každý den. A ty agentury, ty majiteli se jim to nelíbí. No, oni mi, třeba jeden mi říkal, že oni mě platí za to, abych jim sami hezký věci mluví. Ale já jsem prostě, že jsem mluvil naopak. Já jsem říkal jim, tím Vietnamcům, že tady jim čeká ne peklo, ale musí mákat jak roboti a ani ještě neví 100%, že bude nějaký jako ty sny jim budou jako splnit. No, se jim to nelíbí. Já nemůžu říct nebo přímo jim lhát do očí, že tam je růžová zahrada. To je ulice, správně všichni, to je ulice. To je ulice. To je nová ulice. To je nová ulice. To bude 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 ulice. Tohle to není jenom vůle nějakých chudých Vietnamce, ale to je i vůle vietnamské vlády. V roce 2007 vláda pochlubila, že vyslá do světa 87 tisíc Vietnamců jenom za roku 2007. A ty lidi posílají domů, jo, ročně okolo 10 miliard dolarů. Většinou ty lidi jsou přijdou do České republiky. Hrozně jsou chudí lidi. Ale zaplatí za zprostředkování, ale velký množství peněz, kolem 10, 12 a teď už z Praha kolem 14, 15 tisíc dolarů. V předpočtu asi 200 a 300 tisíc korun. Jo. Ale odkud mají peníze? Jo? Že nejsou, ne, že nemají, ale většinou všichni jejich příbuzní nebo sourozenci musí zastavit nemovitosti, aby jeden vyšel jako někam za práci, aby živil ostatní členů rodiny. Před minulý rok, ještě před naší ambasádou, bývaly dlouhé fronty, kdy lidé museli několik měsíců čekat, než se dostanou na ambasádu. A to samozřejmě tam zneužívali různí lidé, kteří tam obchodovali s pořadím. Abychom tomu předešli, tak jsme zavedli call centrum, na kterém se dalo objednávat přes telefonní linku. Bohužel se nám do něj začal někdo nabourávat. Postupem měsíců jsme zjišťovali, že některá čísla se mohou dovolat opakovaně a některá čísla se prostě nedovolají. Proto jsme loni v listopadu zastavili i činnost call centra. Teď připravujeme
systém, který by měl zabránit tomu, aby se do něj kdokoliv nabourával, a tím pádem, abychom zabránili tomu, aby kdokoliv mohl obchodovat s pořadím. Vždycky se to děje jako kdyby za branami naší ambasády, nebo se to děje na lince, kterou prostě nemáme jakým způsobem ovlivnit, a pokud se do ní někdo nabourá, tak se do ní nabourá. Rychle, rychle, rychleji, rychleji, nejrychleji, nejrychleji. Eva, Eva je krásná, krásná. Lucie, Lucie je krásnější, krásnější. Sárka, Sárka je nejkrásnější. Nejkrásnější. Vidíme se? Užíme se. Já. Ve chvíli, kdy se spouštělo na call centrum v Hanoji, tak za jeden jediný den tam bylo 10 000 žádostí. To ukazuje jednu jedinou věc, že ten tlak na Český zastupitelský úřad, ve finále teda tlak na Českou republiku z pohledu obyvatel a nejen obyvatel Vietnamu je silnější než na jiné státy. Otázka je proč. Myslím si, že se někdo pokouší řešit akutní problém Vietnamu. Otázka je jaký, cestou vývozu určitého množství pracovních sil do České republiky. No a pak jako asi nezbyde než to, že budeme pravděpodobně chtít jednu takovou velmi jednoduchou tezi, že o imigraci do České republiky se bude rozhodovat v Praze a nikoli v Hanoji. Vstávám 6 hodin, jo, ráno. Přivolím mě svou prostoru, vezmu si do školy, jo, a pak půjdu zpátky na trhu koupit jídlo, abych mohl vybírat jako nejčastější, jo, jako nejlepší teda jídlo. Pak budu zpátky doma, vezmu manželku do trhu a pak budu na kafe. Čest noviny a pak do praxi, večer se vracím, jestli vracím jako dřív než manželku, tak budu vařit, jo. Povařím, tak sníme jako večery normální a pak koukáme na televizi. Právě to málo peněz pro nás, jo. Ale jestli mám do peněz, tak musím do Čech. Několik roků budu pracovat a budu zpátky ve Vrému zase. Mám rád moja manželku teda, jo? Tak musím se vrátit. Právě to my jsme chodili, jo? Do školy spolu na stejnou sídu. Tak miluji ji hodně. Ona mě taky. Máme takovou správnou lásku teda, jo? Mezi sebou. Peněz je to důležité, ale není všechno. Vietnamská socialistická republika. Je to název. Jo? Jenom to je název. Ale skutečně nestará o lidi vůbec, o sociální. Jo? A právě, že kdybych řekl, jako, tohle to je vietnamská, to je politika vietnamského režimu, protože se vysílá do světa ty lidi, který jako nemají práci, jo, tak zbaví nezaměstnanost doma, jo, a to souvisí i s další sociální problém, jo, tak dá se říct jako vývoz, jo, sociální problém do jiného státu. Každý člověk to zná, že jsme národ stankářů nebo trhovců, a pro nás je to dost ostuda. Ale furt jsme mysleli, že to nějaký horší čas to přejde. A nikdy jsme nemysleli, že přijde další vlna vietnamských pracovníků za práci. Ve Vietnamu ten rozdíl mezi chudýma a bohatými je strašně obrovský. Lidé ve městech jsou obvykle bohatší, ale ti, co přijeli do České republiky pracovat, to jsou lidé z vesnice, kde je ten život strašně chudej. Já jsem taky z vesnice, takže vím, že ten jejich příjem je strašně nízký. Takže je to obrovské peníze, ale ty agentury prezentují na první pohled jako
jako věrohodné informace, že ty dělníci tady mohou vydělávat a až z 500 až 700 dolarů měsíčně, takže jako pro toho venkována, jako pro kluka z, jako lidí z venkova, tak ten výpočet je poměrně jednoduchý, že on si řekne, že si půjčuje od příbuzných, někdo zastává dům nebo pozemek a jeho kalkulace je jednoduchá, že za 2 roky splácí ten dluh a takže bude tak 4 roky a pak už další 2 roky už vydělává na sebe, takže během té doby už může vydělávat ještě dalších 10 nebo 13 tisíc a pro ty lidi to už je jako obrovská suma. Cái nhà ở của các chị, ông có bảo là các chị là mỗi một ngày là mỗi một người ở cái công tơ lơ này mà mỗi một ngày các chị phải lộp là 135 culon trên một người. 35 culon. 135 culon. Ở culon trên một người. Mà còn thuế nhà cộng vào nữa. Thế mà bây giờ cái phòng như thế này mà ở cái công tơ lơ này chưa đến nó nóng cực kỳ luôn. Giảm giảm. Mà bây giờ nhá, mà ở là 2 người, mà 4 người ở một cái phòng như thế này là một tháng các chị phải trên 16.000 một cái phòng như này đấy. Thế mà không có một cái gì đây, các chị là gọi là gọn gàng gọi mua đồ vào một có này chứ còn đúng đến nó như một cái bãi hoang thôi, không có một cái gì thôi, có cái bàn con thế này thôi. Thế mà đương nhiên các chị giờ phải trả tiền như thế mà lại cộng thêm thuế vào. Thế mà bây giờ đương nhiên sang đây nhé, các chị vào cái công tơ lơ này chưa đến nó lắm nó ngột ngạt mọi người đấy, cây cỏ nhìn này còn tốt hơn là nhà đến nơi rồi. Mà trong khi đấy muỗi riêng ruồi muỗi nó quá không là muỗi tảo nó đâu. Đây là phòng chị là phòng sạch nhất trong đoàn này này, còn là gọn gàng là bởi vì các chị đã từng là đi nước ngoài về rồi nên ăn ở rất gọn, còn đến các phòng kia còn bê bối, nhìn các em có khi còn không tưởng tượng được là các chị ở như nào đâu. Các chị còn đang cũng đang định là chụp một cái ngoài cái cảnh kia còn cao chụp thấp một tí để cho nó cỏ cao lên trên cửa sổ. Chắc là mai ruồi muỗi còn các... kinh khủng luôn. Em thấy có ai sang xét mà ở như bọn em này. Còn vẫn nhiều lắm, mà định nói cho thầy giáo dạy này, thầy giáo sẽ gọi xét vào đây thiên đàng. Thầy giáo bảo là sang đẹp rất đẹp và đẹp đẹp ở đây. Rồi là như là khi ở gần ở châu Âu xét trong một giấc mơ mình có mơ không thấy, nhưng không ngờ sang đây này nó ngược lại hết trần. Když mluvíme lidově, tak česká personální agentura se chovají takovým působem jako svině, ale férově. Oni vám dá jako přesně podmínky, platí vám málo, ale platí. Dodržujou svoje jako všechno svý sliby oni dodržujou. Vietnamská agentura jako to, co vidíme tady hned vedle, 30 Vietnamci už 3-4 měsíce nedostali výplaty. Ty Vietnamci, co sem přišli, oni dělají všechno, co ta agentura říká. A ta agentura jim slibuje, že jako všechno za ní vyzizovat a tak ani nemají u sebe ani svůj doklady. Spousta Čechů jezdí třeba pracovat do Ameriky. Tady jsou nějaké agentury, s kterými se uzavřou nějaké smlouvy. A myslím, že kdyby to v Americe chodilo tak jako tady, tak taky by se tam mnozí dostali do problémů. A šlo by je z toho vinit, že měli lépe znát americké právo. Já si myslím, že vezmeme to lidsky, to, co běžný Vietnamec může vědět, jak může být opatrný, tak pokud uzavřel smlouvu s nějakou agenturou, získal nějaké pracovní povolení nebo živnostenský list, to znamená nějaký oficiální povolení českého státu a získal i vízum, tak já, kdybych byl asi Vietnamec, nějak si práva neznalý, tak bych si myslel, že všechno je v pořádku. A teď tedy jim říct, ale víte, ono je to všechno jinak a jít domů, je prostě podle mě názoru přinejmenším hrozně tvrdé.
Zkušenosti s vietnamskými pracovníky ve výrobních podnicích jsou velmi dobré, kdy oni jsou pracovití a často překonávají výkony našich českých zaměstnanců. Takže z hlediska poptávky v době, kdy nebyli ksenání čeští zaměstnanci, tak se nedivím, že ti personalisté a výrobáci chtěli lidi z Vietnamu, protože navíc oni nemarodí, oni opravdu pracují a v práci si věnují tomu, čemu mají. Ale protože ta vietnamská komunita, která tady žije, tak se mezi sebou velmi dobře zná, tak ti nepoctivci, kteří se bohužel najdou všude, to začali zneužívat a začali verbovat právě ty rolníky z těch polí, kteří nemají ani žádný kapitál na to, aby tady podnikali, a vyřídili za ně něco, co ani oni třeba nevěděli, co vůbec je vyřizováno, a přivezli je sem a potom se je zkoušeli nabídnout do firem, které by je zaměstnali. Bohužel doba šla velice rychle a my jsme se dostali do problémů, kdy hospodářský růst poklesl a firmy o tyto lidi přestaly mít zájem, a to v žádném zákoně není, že by ta personální agentura nebo agentura práce nebo zprostředkovatel vietnamský, aby je dostal zpátky. Tak v České republice víte, že je skoro 2500 personálních agentur. V Německu jich je méně než 100 a je 10x větší. Že? A řekl bych, že někdy v létě se tady vycizelovalo v České republice natolik, že byly agentury, které měly zájem jenom ty lidi dovést. Dokonce byly sladěny s firmama, že je dovezli, a když teda chtěli dohrát divadlo dokonce, že je zaměstnali ve firmě, aby řekli po měsíci, nesplňuješ kvalifikaci a ztrať se. Protože za něj dostali $1000 za to, že ho dovezli do České republiky. A ten člověk samozřejmě, pokud zaplatil náklady ve výši, já nevím, 5, 6, 7 tisíc dolarů, pochází ze státu, kde průměrná mzda je $100, no tak to poslední, na co přemýšlí, je z domů, kde všechno zastavil, aby řekl, nevyšlo to. To z nás snaží se uchytit a uchytit v čemkoliv. Před 10-20 lety. To jsme si vydělávali. No, ale teďkon, jak dělají ty celníci, tak to už nejde. Prostě já jsem taky prodavačka, já jsem taky prodávala na tržnici, na Folmavě, tam hranice, kde je Německo. A teďkon právě před 3 měsíci jsem tam ještě byla a to už prostě tržnice teďkon skončilo. To už se nedá vydělat. Takže já jsem si řekla, že umím česky, tak proč bych nemohla dělat tlumočnici. To si taky vydělám a budu v teploučku, nemusím utíkat, nemusím se bát, jako když každá minuta může přijít celní správa a my musíme takhle utíkat a strhnout ty dveře dolů. To já se hodně bojím. No tak moje kamarádi tady jsou a taky jsou nešťastní, že už sem přijeli. 4 roky musí pracovat a jenom šetřit, aby zaplatili těch 10 000 dolarů. A co tady dělají? Jenom pracujou, potom noci zase spát. Zase práce, zase spát. To si tady neužijou. To není život. Podepsali hned po příjezdu. Z povolení k činnosti zprostředkovatelských agentur vydává Ministerstvo práce a sociálních věcí. Ta právní úprava až do 1.1.2009 byla skutečně velmi liberální. Získat povolení k takovéto činnosti nebylo opravdu příliš složité, ale naopak pro nás bylo velmi složité nebo zdlouhavé takové povolení odebrat i v případě, že jsme zjistili, že ta agentura nefunguje tak, jak by měla. Nicméně od 1.1.2009 novelou zákona o zaměstnanosti podmínky pro povolování, ale i odebírání těch licencí se změnily a budou posuzována například i bezpečnostní hlediska, bude posuzována činnost těch agentur, co se týče jejich respektu k plnění vlastně všech právních předpisů. On říkal, že tam některé
věci nejsou pravdivé. Aha. Thì lúc mình vào công ty á thì lúc đầu vào thì chẳng có hợp đồng gì hết. Làm hết một tháng sau thì nó có đưa cho một cái hợp đồng là kiểu ký vào đi. Nói là mình cũng chẳng biết là tiếng Việt thì không có, toàn không tiếng Tiệp nên mình cũng không biết là cái gì. Nên biểu bây giờ ký vào đi, không ký thì không có việc làm thì phải ký thôi. Không cho giữ, đúng rồi. Ta giữ lại và sau đó khi mà công nhân đòi thì họ đưa ra một cái bản hợp đồng hoàn toàn không có chữ ký hai bên. Thế là các anh trả ở Việt Nam là trả bao nhiêu tiền cho cái chuyến đi này? Trong 50 triệu một từ một chuyến từ Việt Nam sang công bên Séc này làm việc. Thì là cái chasky số những cái chasky này số giá hơn một tí tao đấy. Số tiền của anh phải trả. Xem hết số tiền. Thì là cái chasky cái nó hay mình chỉ để tu cái đó. Zaplatíme za platbu bọn anh chẳng hạn hết bọn anh. Nhưng mà họ ép bọn anh là phải đổi là giống như là không không cho gia hạn cho. Thì sang bên này thì họ nói là bên này sẽ gia hạn cho thì nhưng mà thì bây giờ họ cầm hộ chiếu mình khoảng được hơn 2 tuần mà bây giờ vẫn chưa gia hạn. Chưa gia hạn, bây giờ nó là hai mấy thằng. Tady je řada agentur, který hrajou dobře, který se snaží v podstatě ty lidi vzdělávat, kvalitně ubytovat, ale jejich náklady jsou vyšší. A v tom okamžiku oni nemají v tom konkurenčním prostředí šanci, protože srovnáváme nesrovnatelné. Pokud nebudete platit za svý pracovníky daně, zdravotní, sociální odvody, no tak ten Vizisk je natolik dobrý, že jednak si můžete najmout ty nejlepší právníky. A jednak já jsem spočítal tady jednu nejmenovanou agenturu, že jenom na tom neodvodu vydělá tak 100 milionů ročně. Jo? To znamená, to se vám vyplatí rok tu agenturu dělat a pak možná můžete strávit zbytek života někde příjemně. Teprve novelu zákona o zaměstnanosti získalo k 1. lednu možnost vstupovat do řízení o povolení činnosti agentur, což je věc, která je docela nebývalá a bude použita proti všem těm agenturám, který se prostě něčeho v minulosti dopustili. A týká se to nejen nově zřizovaných agentur, ale týká se té kompetence i těch agentur, které fungují. Možná to zní jako výhruška, ale musím říct, že jako my v této souvislosti asi budeme velmi důsledný. Prostě ten, o kom máme nějaký záznamy, tak bude pravděpodobně jeho licence zpochybněna. Samozřejmě, že počítáme s tím, že se to bude proměňovat, že se prostě z jedné agentury stane jiná, že ty podmínky k zřízení jsou poměrně relativně měkký, ale asi ani tady bychom se nějak úplně v budoucnosti neobávali. To je jedna věc. Druhá věc je, bude nám o odpovědnost těch agentur, ne za dovoz těch lidí, ale taky za odvoz. A pokud já bych jako soudil, tak nejrizikovější a nejproblematičtější věc je ta část, kdy vietnamská agentura předává ty pracovní síly někomu, kdo působí na území České republiky. Tam je nejkritičtější moment a je otázka, jestli budeme moct sáhnout i do této oblasti. Já můžu zcela bezpečně říct, že při jednání ministra vnitra s vietnamským protěžkem, který byť není plánován, předpokládám, že k němu brzo dojde, takže téma nebo seznam agentur, o kterých víme, že se podíleli vlastně na tom výrazném přílivu v poslední době, jako vietnamské straně bude předaný. Jak s tím bude naloženo na vietnamské straně, to samozřejmě nevím, ale musím říct, že podmínky, za kterých jsem ty lidi dováželi, jsou podmínky, které jsou výrazně blízké jako otrovské práci, takže
asi bychom pravděpodobně byli poměrně docela striktní v tom, jestli budou nebo nebudou moci tyhle ty agentury dál jako působit na území České republiky. Čaj je dobrý. Čaj je dobrý. Káva je lepší. Káva je lepší. A víno. A víno. A víno. A víno. A víno je nejlepší. A víno je nejlepší. A víno je nejlepší. A víno je nejlepší. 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 Ještě jednou. Čaj je dobrý. Čaj je dobrý. Káva je lepší. Já nevím, jestli znáte pojem zasoušilý bohovník. Zasoušila bohovnice u nás. No, někdo prostě musí něco pro budoucnost udělat. I manžel, i manželka. I děti musí vybudovat teda budoucnost celé rodiny. A nejen jeden člověk, i celého prostě příbuzenstva. Jdeme na trhu, no, černý trh, a ne, vlastní trh. Ale lidé někdy prostě touhou po bohatství, po nějaký lepší budoucnosti, prostě dávají moc věcí. Všichni se chtějí dostat návrat. A to je jeden, podle Američanů, jeden ze čtyř sloupů lidské filozofie. Ale taková drahá filozofie, já si myslím, že nestojí za to. Tady mají svůj svět, jo? Každý pospěchá, nevrzí jako dopravní zákon. Takže není to dobré. A z školy jsem znal už, takže jo, takhle vypadá. Musí vyrzet trochu aspoň dopravní zákon. Ale když člověk doufá a má naději dostat se k lepší budoucnosti, tak nedbá na oběti. Ty lidi neví, co jim čekají. Vietnamský dělníci jdou do světa, nebo hlavně do Čech. Oni hrajou vabang. Oni ani neví, co jim čeká, ale když slyší, někdo jí vyprávěl. Každý Vietnamec přijde z ciziny domů, sytní opleky, takhle kraváty a házejí prachama. Já jsem tam boháč a takhle. A sytní to je pro každý obyčejný Vietnamec je sen. No a když ten pán, tenhle člověk má spoustu prachy a on vždycky mluví pravdu. Je jako, má pravdu on, protože u nás Vietnamci vždycky věří ten, kdo má peněz. A ty ze ciziny, i když tady prodávají ustanky, oni taky nepřiznávají, že jako mákám tam jak vůl. A musím jako každou chvíli utíkat před seníku a tak. No si mi říká, že já jsem tam jako nějaký pán, nebo takhle, máme svědectví a tak. No a ty lidi to věří. Když oni jako vidí, ta budoucnost taková růžová, chtějí tam dostat. No a za každou cenu a hrajou vabang. Prodávají pozemky, pole, domy, zastavuje majetek, všechno, co mají, aby měli jako na ty cesty. Hãy
Ten problém s vietnamskými dělníkama se vynořil zhruba asi na jaře 2007. Tehdy jsme uslyšeli, že ty agentury se k nima chovaly poměrně špatně. Hodně lidí používá dokonce i slovo vykořišťování, protože nedostávají všechny peníze, nedostávají ubytování ve slíbené kvalitě a tedy. A dokonce nezaplatí ani pojištění, tak už jsme měli takové znepokojení, jako co s tím, ale neřešilo se to. Na podzimu roku 2008 ten problém s finanční krizí prudce zhoršil, tak hodně lidí ztratilo práci a už nemají kde být, kde co jíst, tak jsme říkali, že nějak tedy musíme napomoct, aby tyhle ty lidé neskončí úplně špatně, protože mají velice těžkou situaci. Zaplatili ve Vietnamu strašně velkou sumu peněz a pokud se musí teď vrátit, tak pro ně to je tragédie. Trong khi đấy thuế các chị nha, với bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội, rồi bên nhà máy bên kia, công ty bên kia bảo các chị là cái đấy là nhà máy nó thấp thì nhà máy nó chịu hết. Rồi bảo cái thuế cũng không phải mất dê, các chị sang đấy là chỉ lương là lương sạch là 45 cu trên một giờ. Thế coi như là không mất cái khoản gì nữa. Tiền ăn trưa thì nhà máy cho, tiền thuế thiếc là nhà máy chịu rồi. Chị tức chị cũng gọi cái anh là đón các chị ở trên sân bay về là anh Lâm đấy. Anh chị hỏi thẳng là thế bây giờ chúng em sang đây mỗi một người lao động sang xếp để làm thuê thì hết bao nhiêu tiền, phải đóng những thuế gì trên một tháng, anh cứ nói thẳng cho chúng em biết đi. Chứ bây giờ các anh cứ chúng em làm ra tiếng trong bảng lương là 16-17 nghìn thật, nhưng cuối cùng đến tay chúng em có 45 nghìn, 3-4 nghìn. Thế vậy chúng em có đủ tiền ăn không? Rồi hỏi những khoản gì các anh cũng bảo không biết, mà các anh là môi giới đón chúng em về mà các anh lại không đến đây để can thiệp cái việc này. Chúng em như là người không cha không mẹ mà là như là mới dâu cái con nợ được mua bán giữa các anh ạ. Đấy, nhưng mà như thế là khi bước chân vào đây đã cảm thấy cũng có một cái gì đấy rất hoang mang. Khi bước chân vào công việc làm việc, khi đến làm việc cả một tháng, khi đến kỳ lĩnh lương rồi, cầm cái đồng tiền chỉ có mấy nghìn thôi, rớt nước mắt rồi. Chị em không biết cái hồn lĩnh lương, em không biết là có người người ta lĩnh một tờ lương người ta khóc mấy ngày, không đủ mấy ngày liền, không uống mà khóc đến nỗi mà không có tiền nó xuống. Vì cái tiền lương như này bà ở nhà mày nãy có nhiều, ở nhà mình nãy không có tiền mà đóng lãi mà bây giờ sang đây lĩnh một đồng lương cầm chỉ bằng có khi không bằng tiền làm ở nhà nãy cả, nên không còn cái tiền làm ở nhà bên Việt Nam. Họ lấy dối, họ lấy lừa sang đây, trong khi đó bắt đóng cọc những 2.000 mà sang đây làm được như thế này làm sao như thế mà lại không có người biết là mọi người dân người ta chỉ là đi đâu ấy, tại sao mà sợ thì một mình sợ thì mình đây này cái đi bây giờ không biết thế nào, bây giờ mình đi hết nhiều hàng là bảo cho về nước. Bây giờ bọn chị giờ visa sắp hết hạn rồi. Bây giờ bọn chị sợ một điều rằng là kiện thì họ sẽ hủy hợp đồng của bọn chị, hợp đồng và sẽ đưa về nước. Mà trong 6 tháng bọn chị về nước là bọn chị chết luôn. Chết luôn, với nhà cửa tỉnh em chết đi. Chết luôn, có người còn không dám về, có khi chết luôn ở xét. Bọn chị rất muốn kiện và rất muốn rạch mặt cái bọn lều ấy ra. Thế nhưng mà tại vì bọn chị quá yếu mà toàn những người dân lao động. Bây giờ bọn chị rất muốn kiện chúng nó chứ sao muốn kiện. Tại vì sao chúng nó đưa bọn chị vào cái chỗ chết. Potom psala taky jeden článek, že ještě nebyla ekonomická krize, tak lidi se moc o tom nezajímali. Já jsem psala, že nějaký reportér psal v časopisu 20 Moj, aby se vytvořil nějaký svaz, aby kontrolovali všechny ty papíry mezi agenturama a dělníkama. Tak agentury se sešly a sami z sebe se vytvořili asociaci, což to bylo jasný, že oni se navzájemně napomáhají, aby v tom vykořišťovatelství měli ještě lepší výhodu, že jo, to asi každému to napadá. Jenže oni včera v rádiu to říkali úplně jinak. Oni říkají, že ty agentury v asociaci dělají to správně, dělají to v souladu zákonu. A ty, co nejsou ve asociaci, asi vykořišťují. Taky říkají, že agentura ve Vietnamu a agentura tady v Čechách nejsou jakoby spojený, takže že prostě to vízum, který stojí 10 000, za to nemůžou.
Takže asi myslím, že to není pravda. Proč 10 tisíc? To je asi hrozně moc peněz. To nemůže jít do peněženky jednoho člověka. Asi myslím nebo domnívám se, že v tom jede hrozně moc svazu, hrozně moc lidí a hrozně moc skupin, že nikdo to nechce přiznat. Všichni si hrajou na to, že mají andělskou tvář, že mají soucit k těm dělníkům. To není pravda. Všichni v tom jedou. Em em là quay phim về người Việt Nam ở tại Tiệp Lệ ạ. Thì bọn em quay một phim tài liệu nói về những người Việt Nam mà thế là sáng đi zajímavá věc. Víš, prostě když sem přijde pět chlapů, pět měst různých, každý má svoje nějakého příbuznýho, který vlastně prej, že přijde pro něj, jenomže přijde jeden chlap, odvede všechny. Já teda pochybuju o tom, že jeden ten chlap vlastně je příbuzný těch všech jako pět Vietnamců, tak to taky nechápu, no, tak uvidíme, co z toho vyleze. Podle mě někteří majitelé agentury chtějí zbavit ty lidi. Třeba konkrétně, že oni teď dlužím pracovníkům vyplaty na 3 měsíce. To už jako skočit na tu částku třeba milion. No a ty lidi za chvíli už končí pobyt, někteří už skončili, teď už jsou z ní nelegálně. Chytnou jim policii, vyhodit. No a peníze zůstanou tady. Takže já to vidím, že někteří případů to dělají na schválně. Hodně Vietnamců, co vidím na vlastní oči, oni už jsou zoufali. Jedna Vietnamka před minulý týden už mluvila o nějaký provázek kolem krku. Stává to v Praze a zase znovu slyším, tak se bojím, že může takovéhle věci se stát znovu. V těch asijských státech tak ochrana pracovníků je daleko slabší než jako v České republice. Takže to, že někdo osídne na ulici a bez zabezpečení, tak to se dělo taky hodně v Tajvanu i v Malajsii. Dokonce osobně já jsem začal tedy zajímat o tento problém a já jsem byl doma a potkal jsem lidi z té naší vesnice, který byl takhle podvedení v Manajsích a vyprávěli jako neuvěřitelné příběhy, co všechno zažili a mně to přišlo jako strašné a jsem si zmyslel, že to je možné jenom tím, že v těch státech neexistuje žádný zákon, který chrání zaměstnance. Jo, a bohužel teď v poslední době jsem zjistil, že se to děje i tady. No, tôi thì đúng là trước đi sang xác là xác định sang là kiếm tiền. Mà trước khi đi cũng tìm hiểu nước xác là nước rất đẹp với là đặc biệt là có bia ngon. Thế mọi người nói là con gái xác rất xinh. Nên nếu mà được quyết định lại đi vì kinh tế xét vào hoàn cảnh kinh tế thì chắc chắn là không dám đi rồi. Khổ người còn... Nhưng mà so cả hai cái thì chắc là cũng không đi nữa. Mặc dù rất yêu nước Séc, rất quý nhưng mà cũng không dám đi. Tại vì đi thì cả nhà phải mang lợ thì sao dám đi được. Không đủ giả lợ thì không dám đi. Thực sự khi muốn nói về nhớ nhà, một khi mình đã chấp nhận sang đây rồi thì cái việc nhớ nhung thì mình phải nén lại trong lòng. Còn nhưng mà chẳng sở dĩ mà không có quyết định, không dám quyết định sang đây một lần nữa. Mà nếu như được phép một quyết định mà không dám quyết định thì chẳng qua vì lý do công việc mà sang đây chủ yếu mục đích của chính của mình là kiếm tiền. Mà kiếm tiền thì sang đây thực sự chả có tiền. Vì nếu mà có một quyết định thì em cũng, nếu mà được một lần được quyết định thì em sẽ không sang. Bởi vì sang bên này làm công việc không như khi lúc đầu, bây giờ sang làm không có việc. Tady s velkou pravděpodobností dojde k dalšímu vytěsňování těch lidí vlastně z možnosti se uchytit někde v nějakých alternativních pracích. A tím se dostáváme vlastně od jednotek, desítek lidí v té situaci, kterou jste popsal, k podstatně vyšším počtům. A řekněme, že jaro, možná červen,
To jsou dva takové rozhodné momenty, kdy z těch stovek nebo desítek, stovek lidí, jako by to byly čísla, které jsou řádově jiný. Takže v té souvislosti se musí podniknout určitý kroky, o ten systém dobrovolných návratů, a jako alternativy vlastně toho nuceného propadu do nelegality a nucených návratů. To je v podstatě jediná situace, kdy ten stát může těm lidem ještě něco garantovat. Například to, že se sem budou kdy moc vrátit. Jako tady se vymyslel systém, povíde k tomu, že když se ty lidi teďka vrátí a vrátí za důstojných podmínek, takže po minutí té krize, doufujeme, že brzky, se bude moc počítat s tím, že bez jakýchkoliv velkých problémů by se mohli zase do toho ráje vrátit. Khi đi thì cái điều kiện hoàn cảnh ở nhà rất khó khăn. Sang đây cũng nghĩ là để kiếm tiền về để đỡ gia đình rồi. Thực sự sang đây cũng có ra nhiều cái đó không được như mong muốn. Vợ anh này sinh con trai, nhưng vợ con học vẫn khỏe mạnh, vẫn bình thường, vẫn chat về nhà, vẫn gọi điện thường xuyên. Cũng đỡ nhớ hơn là tình cảm vẫn được nhìn mặt. Mọi người thì ai cũng nhớ rồi, nhưng mà chỉ vì cuộc sống thôi, vì khi đã đi rồi thì mình phải làm để mà ấy chứ cũng phải cấm chịu lại nỗi nhớ chứ cũng nhớ cũng không để gì. Đi sang đây hoàn cảnh gia đình phải vay mượn tất cả, mà khi đã vay mượn rồi sang đây công việc không có thì sẽ không kiếm được tiền để trả nợ. Khi không đi thì tôi không mang nợ, mà khi đã mang sang đi lao động ở Séc này rồi thì có lẽ là gia đình tôi lại phải lo trả cái số nợ dùm tôi, nên tôi sẽ không bước chân sang Séc này nữa. Tôi có ý kiến là sang nước bạn làm việc mà công việc lại không được ổn định. Tôi rất là áy náy vì bây giờ là sang đến nước bạn rồi, vay mượn ở nhà nhiều. Bây giờ không có việc thì tôi cũng rất là khó, về thì giờ mà ở thì khổ. Thế nên rất mong là bên nước bạn tạo điều kiện giúp đỡ anh em lao động có việc, để anh em đỡ khổ, gửi có đồng tiền gửi về cho vợ con ở nhà đỡ khổ. Nếu mà bây giờ chúng tôi mà không có việc mà nợ nần ở nhà nhiều mà cho về nước thì tôi cũng không biết là phải làm như thế nào cả. Đất cát thì cầm sổ đỏ hết ngân hàng rồi, nợ nần thì nhiều, mà nếu mà về nước mà phải về nước thì vợ con tôi phải ra đường, tôi cũng không có còn cách nào nữa. Nên rất mong các bên có kiếm việc làm cho anh em tôi để chúng tôi làm việc ổn định. Tôi rất mong được điều đó như thế. Těm lidem od této chvíle učinili špatné rozhodnutí, bude jenom hůř. Teďka jim špatně, ale pak už jim bude jenom hůř. Protože prostě ten dluh bude růst, ten dluh má určitě úroky, ty věci se nesplácejí. Ale to řešení není v tom, že prostě přejdou do jiné země odsaď. Jako ta situace jinde je stejná jako tady. A možná i horší, jako nedovedu si představit, že by někdo prostě jako se udržel na německém trhu práce v současné chvíli. A pokud by tam do něj vstoupil, tak jenom v nelegálním postavení při první kontrole, a Němci to umějí, jako se vrátí do České republiky a už jede ten řetězec těch věcí, který tomu člověku prostě ten život jenom zhorší. A ono tady v této situaci se nedá moc úplně tak jako úplně plakat nad tím, jako co se těm lidem stalo. A tady je potřeba něco udělat. A jako to, co oni by chtěli, pravděpodobně nejde udělat. To znamená jako zaplatit za ně ten dluh a nebo jim poskytnout prostě zaměstnání. Takže musíme volit jako to minimalizované zlo v této souvislosti a ten návrat. Tenhle ten týden cizinecké policie ze Trnova pozvali televizi Novou a natočili, jak se chytají Vietnamce při činu. A naši lidi přijeli na kola z práce, tak hned přikázali, aby tam otočili ke zdi, aby ruce zhůru a připoutali je, jako kdyby byli zločinci a přitom skončili akorát ranní směnu. Takže jsme okamžitě přijeli na místo a zjistili jsme se, že ty cizinecké policie z Trnova už několikrát šikanovali naše lidi, tak se jsme kontaktovali s právničkou, ta okamžitě zahájila s nima jednání, tak v noci museli je pustit. Bohužel odvezli jenom tři kluky,
který mají všechny doklady v pořádku, a ten čtvrtý, který má, měl zápal plic a má teďka potíže s dýcháním, tak odvezli pryč. A dali ho hned do nějaké polovězení. On úplně psychicky zhroucený, odmítá jít a nám sdělil, že pokud přiletí do Vietnamu, tak rodiče třeba se může zabít, protože on si vzal na sebe takový dluh, aby mohl přicestovat sem za práci, protože on počítá s tím, že tady nějak ty peníze vydělává, splácí ten dluh a ještě bude posílat rodičům. No tak pán je hodně, jako dělá velice takový zubožený dojem, no, asi pořád drží tu hladovku, je strašně hubený a má prostě hrozný strach, že ho odvezu do Vietnamu, který teda právně není zcela nereálný, no, a líčil ty věci, jak co všechno hrozí jemu, jeho rodině, ta jeho ekonomická situace, zdravotní situace jeho rodičů. Každý den sem jezdím za ním a jak ho vidím pomalu jak takový umírající a vůbec absolutně nemá žádnou naději. A přitom to, co napáchal, tak přesně 10 dní pracovat dřív, než dostal povolení od úřadu práce. Tak chyba je v tom, že za věc, za kterou subjektivně naprosto nemohl a která je poměrně banální, jakože měsíc, nebo necím, několik, třeba 20 dnů pracoval bez pracovního povolení, který byl následně vydáno prostě, jo, takže jakoby stát řekl, ano, můžeš tady pracovat, jo. Tak a za toto on prostě byl vyhoštěný. Ačkoliv jako to všechno zařizovala ta agentura a on skutečně jakoby lidsky to nemohl řešit, nevyzná se prostě, někdo mu řekl, je to v pořádku, tak pracoval, jo. Všechny ty papíry vyřizoval někdo, pro ně někdo jiný. A za to on je prostě vyhoštěn, no. A za to kvůli této jakoby banalitě, on prostě ten jeho celý prostě imigrační projekt, který, za který zaplatil těch 6 000 dolarů, tak se prostě mu zhroutil, no. A teď mu hrozí prostě ten dluh a ty problémy. Vlastně celé jeho rodině, jak jsme to mluvili. V životě nikdy neprovez. Nikdy nepřišel poždy do práce, nemarodil, dělal dobře svoji práci, neměl nikdy absence nebo takzvanou Ačku. Měně ho tak líto, 3 dny se nemohla spát. Je to smutný. Thì tất cả những người Việt Nam không nói về kinh doanh, lao động mà mất việc làm họ rất vất vả. Ngay như một việc của anh người Thái Bình đã tự vẫn thắt cổ trên Sapa, ai cũng biết rồi thông tin đấy. Vì anh này khi nợ ở nhà người ta đòi nợ, bên này mất việc làm. Thế là dồn người ta đến chân tường, người ta đã phải tự vẫn. Samozřejmě ten případ, kdy vietnamský ten občan v Sapě oběsí nouzi, jo, že jeho žena telefonovala, že musí posílat peníze domů, jinak to jako platí úroky a tlačí na něj moc a on je to z zoufalství a ta oběsí a třeba Vietnamci tady v České republice sloužili nějaký finanční čas, aby pomáhal jeho rodině. Ale mezi náma sebou jsme mluvili o tom, že pokud takové jsem případ jako stane, ale řada další Vietnamců ochoten oběšit, aby jeho rodiny unikly ten nějaký problém. Protože to je zoufalství. Já trošku vidím takovou paralelu mezi situací v západní Evropě v 70. letech a mezi situací teď, ve které je Česká republika nyní. Západní Evropa si prošla v 50. a 60. letech velkou konjunkturou, nabral hodně cizinců, v Německu to byli Turci, Jugoslávci a tak dále, ve Francii spousta cizinců ze severní Afriky. A pak přišla krize. V roce 73 přišel ropný šok a ty země se lekly, zarazili migraci a jaksi nasadili politiku, aby cizinci šli domů. A oni kupodivu domů nešli. Naopak, tam se jaksi
zakopali do zákopu, bych tak řekl, už se báli odjet, protože viděli, že už by se nemohli vrátit, a naopak začali požadovat, aby za nimi mohli přijet jejich rodiny. A ten vývoj, ten globální vývoj v západní Evropě je interpretován tak, že právě to zpřísnění migrační politiky a té předchozí volnosti, že prostě ten Turek na 2 roky pracoval v Německu, pak se vrátil, pak zase tam zajel a tak dále. Že toto, když se toto ukončilo, že to nevedlo právě jaksi ke zmizení cizinců, ale naopak k tomu, že se tam ještě, z toho strachu ještě více usadili. A myslím, že teď máme trošku se ženeme do podobného problému, že tady taky byla jakási konjunktura, trošku zdaleka ne tak masově, jakoby v západní Evropě před 30 lety, ale jsou zde nějací cizinci. A teď se jaksi celá společnost leká a budeme zpřísňovat. Jednak to bude tvrdé, ale já si myslím, že to nakonec může být i velice neefektivní, že ti lidé prostě stejně neodejdou, vznikne spousta právních problémů, spousta řízení, spousta možná i humanitárně tragických situací, ale nemyslím si, že český stát bude schopen násilím represí skutečně dostat odsud pryč ty třeba desítky, možná stovky tisíc cizinců, co zde třeba teď jsou a nechtějí odjet. A já si myslím, že jestli je vůle nějak cizince motivovat k návratu, tak ta jediná motivace musí být jim dát nějakou jistotu, nebo minimálně možnost, že se budou moci vrátit. Před rokem jsem se bavil se svářečema, který přijížděli do Čech. Říkali, 9000 dolarů platili. Nevím. 9000. Původně nevím. Ale hlavně jako už jsem zvyklý, jo. Jako doma. A jsem rád. Jo, ale kolik musí platit, tak to nevím předně. To bych četeko, jo. Jsem vaším uvád taky prosmát, abych mohl usesít něco. Ale nevím, předně, kolik musím platit. Jestli hodně, tak budu zůstat doma. V každém případě první... Proč? No. Právě nás je na život. 9000 normální lidi nemůže usesit teda, jo. Hodně, to je hodně u vás. To je hodně, no. Jestli mám 9000 dolarů, můžu tady zůstat a vydělat něco z toho. Tak nemusím kam u vás, jo. Chápeš to? Tyhle lidi, co jestli tím, mám 9000 nebo 7000, jo, tak z toho musím vydělat víc, nemusím doma prasovat. Je to tak, no? Přesně tak. Právě to máte přísloví podobný, jako znám, jako u nás taky, jo. Jsem rád přísloví. A jaký třeba? Jako třeba? Jaké koho chlapy víc, toho by se zpívají, první. Druhý, koho chlapy víc? To písem zpívají, první. Druhý, musím do něce, to má nejlíp. Třetí, každý hů má 2 konce. Moje život, bych chtěl veselý. Chápe to? Jo. Co děláš, Litore? Každý hů má 2 konce. Dobrý, stačí. Tady je humor nebo konce. Mà lá đá mùa thu buồn quá em ơi, dù xa cách một phương trời, hàng ngày anh vẫn nhớ người anh thương, trong lòng bao nỗi vấn vương, nhớ về cô quốc mà thương thân mình, lắm lúc anh nghĩ linh tinh, tại sao anh lại xuất trình ra đi, sao không đến với nước Kim Chi, mà lại đến nước một khi nhiều xù, tại sao lại gọi là xù, bởi vì tiếng Séc Việt xù là đông, thế mà có người vẫn mong, đi sang nước Séc thì không cần làm, tiền đồng tiền kiếm thật dễ dàng, ăn chơi với rượu lại càng sướng dây, giờ tôi mới biết điều này, sáng đây công việc đi cày như trâu, đồng tiền thì chẳng thấy đâu, hết ca về ngủ thấy đau hết người, sang đây thì chẳng ai lười, đi làm phải ế chẳng cười được đâu, nói ra công việc càng sầu, xe không bán được thì đâu cần người, nếu mà thất nghiệp trời ơi, chỗ ăn chỗ ở biết nơi nào về, khi đi số nợ nặng nề, làm sao kiếm đủ để về quê hương, thật là kinh tế thị trường, cho nên phải quyết kiếm con đường mà đi, anh không biết nói điều gì,
em chăm con cái khi anh vắng nhà. Con ngoan trò giỏi là quà để anh có được cái đà tiến lên. Đồng tiền anh kiếm nhiều thêm để em đỡ khổ ở bên quê nhà. Thôi anh cứ nói thật thà, một vài tháng năm nữa ta về nhà ta sum vầy. Ngày mai em đi biển nhớ tên em gọi về, gọi hồn liêu rú lên thế, gọi bờ cát trắng đêm khuya. Ngày mai em đi đôi núi nghiêng nghiêng đợi chờ, soi đá trông em từng giờ. Biển nhớ em quay về nguồn, gọi chung dương gió ngập hồn, bàn tay trắng gió mưa xa. Ngày mai em đi thành phố mắt đêm đèn vàng, hồn lẻ nghiêng vai gọi buồn, nghe ngoài biển đồng buồn. Ngày mưa thắm nắng còn buồn, bàn tay nghe ngóng tin xa. Ngày mai em đi thành phố mắt đêm đèn vàng, nửa bóng xuân qua ngập ngừng, nghe trời gió lặng mà. Vedle Hitlera a Stalina pozdravili.